Ahoj, já jsem Maky, vítám vás dneska zase u Minecraftu, mám tady Stone Block s Vendou. Čus. A v minulém díle nevím, co jsem dělala. Ale dneska bychom chtěli s Vendou množit krávy. Jo. Trošku jsme hráli za kamerou, takže trošku máme rozmnožené. Teda kouknu vám, ukážu vám to tady v questbooku. A už tady máme krásnou jednu linii a chceme vlastně vytvořit tu vpravo tu krávu. Že jo, Vendo? Jo, to je Seared Stone kráva. Jo. Já jsem to nechtěla číst, jo. Jo. Co v podstatě bude jednoduchý celkem, když půjdeš za mnou, Maky. Heď ti ukážu, jak se to dělá. Dobře. V podstatě musíme jít úplně tady dozadu k té naší velké peci. Ano. Jinak ten Seared Stone vůbec nedostanem. To je taky právě důvod, proč já jsem chtěl vlastně minule dělat tuhletu pec. Ano. A to z toho důvodu, že, počkej, měli bychom dát pryč tady tohleto. Počkej, vylejeme ten iron, aby se nám to náhodou nespojilo. Kdyby náhodou, chápu. Jo, tak a počkej, vezmu si krumpáč, rychle to ještě, máš krumpáč? Jo, mám krumpáč. Tak to znič. A rovnou tam hodil se znova. Ježiši, proč já? No, protože já nemám. No a do tohohle v podstatě hodíme kobl. Ten se nám musí rozpálit na nějakou tu tekutinu a to si potom vezmeme teda do toho kyblíku. A máš kyblík? Jo. Sakra. No tady máš další dva. A já ho nechci. Ale jestli pak nevejde do inventáře. V podstatě musíme chvilku počkat, než to rozpálí teda. Tak chvilku počkáme. Jo. Zatím vytvoříme, chceme dělat... A nebo můžeš ukázat slepice. Jo, hrála jsem si se slepicema a máme tady novou, tuhletu, goldovou, veď, tu si jo, neviděl ještě. Jo, je tam fakt hodně. Ironovou tady máme novou. A tady tuhletu. Jo, a ne, tu už máme, tu jsme měli. Ne, myslím, že ne. Jo, tak nic, logová ta si dělá prostě vejce a okolo logy dřeva. A to ukážu, co tady máme už tady. Tady se pokouším vytvořit tu... snowballovou chicken, ale ta se mi nějak nevede. Jo, a máme i redstoneovou, ale tu jsem si ještě nechala tady. Je jich tady strašně moc. Máme redstoneovou. Ježiš. Máky super, prosím ti všechny ty věci, ať se to nedospavne. No jo. Tady máš ještě hnůj, tam máš vzadu ještě žlutou. No jo. No je toho prostě jako, že hodně, trošku jsem se do toho zabředla a fakt mě to bavilo. Jo. Nicméně, Maky, já jim na to koukám, jak můžeme vyndat pátím kyblíkem tohleto. Nevím, asi to dáš do kyblíku? No, zatím mi to teda momentálně nejde. Je, vlastně zase další cobblestone. Celkem jako zvláštní, že mi to nejde vytáhnout jako tím kyblíkem. Já bych tam teda hodil teda ještě další kobl. Dobře. Jako, nešlo mi to vyndat, jakoby, což je jaký zvláštní. Jako, můžu udělat to, že bych tady prostě jakoby to nechal vylejt, ale to je... To ne, tak to ještě nech to rozstát a bral jsi to z toho? Bral právě. Ježiš, no tak to ne. Zkus to zjistit, já jdu zatím vylepšit cobblestone. Chci vlastně v questbooku udělat, trošku pokročit tady, takže budeme potřebovat. Irony, diamanty, glowstone nemáme. Takže, já jsem akorát jeden dostala, jdeme si pro ironinky. A potřebuji jich 8. Já jsem si tady vzal od tebe lávu, jo, ať se mi to ještě nevím. Nemáš až... náhodou krávu? Pšt. Ty tady máš láva generátor. Dobře, uděláme si teda jeden, super, a rovnou si uděláme i ten diamantový, když mám diamanty, další už nemáme, takže to máme mnohem lepší. A asi za kamerou to pak tohle zase rozkopu a znova to dám nějak dohromady, protože se mi to nechce dělat. Prostě teďka, chápete mě. Ale zatím si ho hodím sem. Vypadá krásně. A vezmeme si samozřejmě kvestíky. Jo, nic moc. Hele, tanker jsem dostala. Ender tanker. Jo, a Vendo, chci, abys si se mnou otevřel čestky. Jo, vidíš, to bychom taky mohli, ty jo. Tady máš každou vodetní. Lidi čestky se sbírají z těch z mobů. Když někoho zabijete, tak máte šanci prostě sebrat tohleto a mám od každé barvy jednu. Teda, nevím, jestli jsou ještě jiný barvy, ale zatím mám tyhle ty tři. A vezmeš si je a... jo, já mám málo místa. Ježíš Maria, vyčisti si to někdy. Oh, je, mám tady ty věci zase. Inferium si co to je? Flux block? Je, já jsem dostala slime ball. Já dostal rabbit bait.
Já mám oh. tu pas na králíky, nebo na zajíce, sorry. Můžeš to postavit ke krávám. Můžeme tady. To dám sem. Aha, mám jen prismarine shardy, taky nechápu k čemu. Ale nevím, třeba to využiješ. To už máme jich 5, boha. Ender tanku už máme 6, kam to budem dávat? Jo, to nevím. Já ještě tam hodím tohle, co jsi mi tam dal. A tady to hodíme tady. Jinak, vím, že někdo mi tam něco psal. Jo, lidi, už jsem si vytvořila tu lahvičku s tím časem. Fakt máte pravdu, je to fakt dobrý. A vlastně kraftí se to úplně strašně jednoduše. Lahvičku s časem. Lahvičku s časem, to jsem právě zkoušela, když jsem množila ty... ty slepice. Vlastně potřebujete jenom diamanty, hodiny, zlato, lahvičku a lapis. A vlastně, Vendo, neklikej s ní, prosím, ale pojď sem. Já ti vyhodím a koukneš se. Já tam sbírám čas. Čas? Čas tam sbírám. Prostě když hraješ, tak se ti tam sbírá čas a pak když vlastně s tím klikneš, neklikej s tím, tak to požívám na ty slepice a oni se rychleji jakoby se množej. Jo, takhle. Hustý, co? A fakt to byla dobrá věc, ale vůbec nevím, co vlastně, počkat, mě se tady něco množí. Je. Hodně zajímavé. Ne, jo, mně se vlastně množí nějaká slepice ještě, jo, vlastně tyhle ty... Počkej, já tam mám jinou, tam mám ironovou, to jsem nechtěla. A já chci logovou. O, vidíte, mám tam dokonce i blbý slepice. Logová, co jsem vůbec množila s tou modrou. Já jsem si je prostě spletla. Nevadí, tak jich máme prostě víc. Ironový tady máme, goldová, a jo, takže tu dávat nebudem, zatím schováme hezky, nečum na mě slepice. Co? Jo, vlastně bych mohla použít to rovnou ty lahvičku, že jo. Jeli to. Prostě jenom klikáte a vidíte, jde to mnohem rychlejší. Rychlejší, vtf. Rychleji. Tak třeba budem mít šanci, kolik tam mám, ještě 7 minut. A teď už to nejde, už jsem teda dala plnou, nevadím. A tady si vytvářím boumíl. Bych taky mohla pomoct, jo, aby byla rychlejší. Sakra, logová. Nevadí, zkusíme počkat, třeba na konci dílu budeme mít... Ha, ne, cože, ty jsi utekla? Dej zpátky. Maki! No? Mám to! No to vidím, samej bordel tady máš. Hele, mám to. Jak jsi to vytvořil? Já jsem se tady na to koukal na netu. No. Stačí, když dáme tady ten casting table do toho, dolů pod to, a na to dáš ten bucket, placeš ten bucket na to, já jsem si teda říkal, že se náhodou neudělá forma jenom, ale nebo to naplnilo. Ano. Maky, neházej mi to, já to nemám místo. No, tvůj problém. Tady máš čestku. Dej si do čestky, pak si to uklidíš. No neuklidím, no a to je no. Takže v podstatě můžeme klidně už jít udělat tu krávu, jestli máme teda i kůži. Jo, máme kůži. Potřebujeme 8 kůži. 8 kůži? 8 kůži. Dobrý Čech? Ano, já vím. Takže... Já jsem ti tady vytvářela i maso. Mámí! Super, tak se znám kvestík. Počkej, hodíme ji tam. Mám ji hodit rovnou do toho, nebo mám ji tady... Já ji spíš nechám venku, viď? No, protože ji budeš množit, ne? Jo, hele, je tady. Takže s kým to musíme množit? To vypadá celkem zvláštně. Teda jako stejně jako ta klasická. Právě, a s kým že to máme množit? Musíme to zmnožit s vodní. No s jakoukoliv. Můžeš i s lávovou. Jo. S vodní nebo lávovou. Hele, spíš asi vodní, na tady koukám. Vodní to udělá molten clay, s lávovou nám to udělá liquefaced coal. To je jakože koulová, to nám bude dávat koul. Zajímavý. Myslíš uhlí? Ano, koul. Sakra, já nevím, kam jsem si zase dala tu tyčku s těma krávama. Ne. Možná uslepit bude. Já přemýšlím, Maki, jak se vydává ta kráva tady z tohohle? Jo, mám tý. Shiftem? Dobrý. Tak já jdu rozmnožit, jo? Aha. S tou tmavou potřebuji. Běžte pryč! Dobrý. Teďka, kdyby to byla jiná. Ne. A modrá, tak to je trapný. No to je teda trapný hrozně, no. Sakra. No to teda.
Tak nic, no tak bohužel teda musíme teďko ještě chvilku čekat, než se nám teda udělá zase nějaká jiná, ale jo. Během toho, co budeme čekat, Maki, můžeme jim ukázat jednu takový hezký, no, to, co jsi chtěla ukázat, to zelený nahoře. Jo, no já nevím, jestli, já teďka nevím, v jakém díle jsme byli, v tom endu, že jo? Ne, ano, jo. No, před minulým. No, v předminulém, tak jsme vlastně, když jsme lezli v té další části, jo, konečně bys tady mohl udělat i lepší cestu, jinak v pohodě. No, já se furt jako... K tomu přemáháš a zároveň to neděláš, mě to jasný. Jo, prostě nebojte lidi, určitě jednou udělám žebřík nahoru a bude to lepší. Já už ho mám ve svém světě. Cože? A vlastně, až půjdeme po těch dalších schodech, tak vlastně po pravé straně na mapě, tak jsme viděli vlastně zelené místo. A chcem se tam podívat. Fajn, já si myslím, ty jsi někde dělal už cestu, prej. Trošku se to teďka laguje, akát, je to moje chyba. Právě, tak, počkej chvilku. Měl by to být někde po pravý straně, jo? No to vím. Takže hledej po pravý... No, ještě tady nemám ani schody, jo, takže... No, právě. Hej, čuč, tamhle vidíš tu lineu těch zombíků? No, já mám takový dojem, že to je tam, kde to se to právě udělal. Ježiši! Když to nebudou zombíci. Ne, to jsou bloky, to červený! Jo, že se tam nechal. Jo, ale to jsou bloky, protože jsem to vykopával, tak... To je divný, jakože si to takhle vidíš, tu červenou. No, vypadá to fakt divně. A samozřejmě všechen bordel seberem. Ano! Jupi! Všechno sebere Maki. No, nicméně, teď si dávej Maki pozor, protože ono to je pod náma. Jo, vidíš to? A když anebo... se zabiju? Počkej, já to nasvítím. Ty jsi mě schodil! No samozřejmě, že jo, jsi mě schodil do toho nej... Budu asi mrtvá. Nebudeš. Co to je? Spirit! No, to už jsme viděli. Tak jo, osvítíme to tady. Aha, dva creeperové, jeden ocasník a slyším mi zombík, ale toho nevidím. To počkej, já jdu na to jednoho creepera. Dobrý. Ještě jednou. Dobrý, creeper, au. Au. on to... se seknul? To se nepodařilo, no protože já jsem se sportknul se tam zpátky. No a samozřejmě se mě zabil, že jo. Za to já nemůžu, ale. Za to můžeš, protože se mi seknul skeleton. No za to já nemůžu, když jako jsem umřel. Aha. Zase, že jo, Vendova chyba, tady jdem zase nahoru. Jo, jako bysme tam teďka nešli, dejte nám chvilku, než tam dojdem. Je, ale prasata krávy. Co? Tam jsou prasata a krávy. Aha. Ale já teďka už nechci spadnout, takže mě neschazuj. To je stone pebble. Vidíš je tam? A jo, to je hustý, ale asi je těžko, jako je dostaneme zpátky, jako k nám. Jo, jo, to je pravda. Tak tady si můžeme udělat to množírnu prasat. Množírnu. Bože, nechci tam skákat, ale no dobře. Já jsem skočil v pohodě. No už taky. Dobrý, mám věci, zabiju toho skeletona, abys neřekla, to je baby skeleton! Jo. Dobrý, jau, díky Maki, že jsi mě zabila. Není zač. No zabila, bouchla do mě. Co to tady je, Green Crystal Cluster? Hele. Počkej. To je nějaký modrý. Jo, jo, a zelený. Co to je? K čemu to je? Já nevím, jako čím to máme, no, můžeme čímkoliv, prej. Jo. Tak počkat, už si tady... Něčím to znič, Maki. Dobře, už jdu ničit. Co jsi z toho dostala? Zelený krystaly malý. Green Crystal Shard. A co je vůbec tady to? Ty kvarc? OK. Jo, ten klasický, z toho se udělá taky slepice, takže mi to ber. Beru. A tohle osmium. Teda potřebuji jich 8. Mám jenom 4. Jo, tam je nahoře ještě další. Jo? Další, nahoře je kvarc ještě. Ale to je černý, ne? Ne, to je normální, koukej. Jo, tam taky nějaký i zelený tečky a tam červený tečky. Hej, vůbec nevím, co to je. Tam je na levo od tebe to je. Aha, kouknu. Až budu mít kvarc. Dobře. Seber to všechno. Jo, protože bez kvarce nemůžu dělat další slep...
Pizza. Dobře. Napala jsem. Koukám. Jakýže džuzny si říkal? Dáme zelený tupky? Zelený to jsou ty... jak se to jmenuje? Nevím. Mě to teďka nenapadne. Uránium. Aha. To už máme doma. A červený tupky? Červený tupky kde? Dáme nade mnou. Dáme na tebe. Já tam jdu. Nevidím. Nevidím, nevidím, nevidím. No nade mnou, koukej. Aha, cinnabar. Jo, tak to i odsaď nevidím, takže smůla. Cinnabar, ore. Hele, kytky, berem. Barvivo, žlutý nechci. Počkej, jakou dává tohleto barvivo? Bílý, no to taky nechci. Dobrý, to jsem taky sebral. Červený. No tady ten Sertus Quartz, to asi nechcem. A tamhle to bílý, to asi ne, co? Asi ne, to tam máme celkem dost, tak kdyby něco, tak bych asi proto pak došla. Dobře, a chceš ten krystal ještě? Jo, můžeš. Sice nevím, na co je, ale třeba... Máš dole. Dobře. Pak ho seberu. Už běžím pro krystal. Pode mnou je. A kde seš ty? Jo, tamhle. Ještě něco tady je? Asi ne. Jo, tamhle ještě něco. Maní klasický. To asi vše. Jinak je zajímavý, že se tohle to jakoby spawnuje. Celkem by mě zajímalo, jak často se tohle spawnuje. Co myslíš? Vůbec teda nevím, no. To já taky ne. A nic mi neodemkli, škoda. A jestli chceš, můžeš sami je portnout. A kde seš? Jo. Dobrý. Tak jo. Tak jo, tak jdem zpátky, zkusíme zase rozmnožit ti tvoje krávy a já si vytvořím novou slepici. Takže zase nám dejte chvilku, než dojdeme k nám. Jo, a ještě lidi, trošku si s váma chci pokecat. Zase jsem si, jo, už mě to portuje. Zase do komentářů hodně píšete, že to neumíme a tak. Ano, neumíme to, protože to fakt hrajeme poprvý a... Vy na to koukáte, tak je jasný, že to budete vědět, my ne. Takže nepíšte to tam. Rádi budeme, když tam napíšete něco jakoby, co by se mohli zkusit, nebo tak. Ale ne, že jsme úplně blbí a tak. My to víme. Já si jdu hezky vytvořit tu krávu, akorát jsme přišli. Samozřejmě mám bordelu 3 prdele. Krávu? Slepici se myslela. Ježišmarja, furt něco sbírám. Jdu si vytvořit slepici, zavři to. Jinak s tou krávou ještě potřebujeme chvilku čekat, než se to... Ještě potřebujeme čekat? Škoda. Jo, necelý 2 minuty, takže v pohodě. O, tak super. Sakra, já mám bordelu, no to je hrozný. O, bordelářka. Proč já tady mám vytvořený tohle? O. Co? Že tady nemám klasický kabel, to pak musím udělat nově. Jdem vytvořit novou slepici. Skvělý. A rovnou jí dáme asi s něčím množit. Teda až najdu, jo, tady máme na slepice. A mám jí. Super questík se nám udělal, Vendo. Vidíš, to bych taky mohl si jej splnit ty questy, random brevard. A můžeme jí rozmnožovat s redstoneovou. Kde je redstoneová? Tady. Jasně, jasně, no konečně. Tady se mi rozmnožujou furt modrý. Tak je prohodíme, sice nevím, jestli to má nějaký účinek. Jo, a ještě jsem vytvořila gunpowderovou slepici, ale ta vlastně není v questech, což je škoda. Ale mám jí. Nevadí, aspoň něco. A vypadá hustě. Bohužel není v questech, takže je škoda, ale je úžasná. Vypadá jak prostě jak creeper. Dobře. Tak jo, tyhle ty necháme hezky množit. Možná bych to mohla urychlit tou mojí lahvičkou, což by nebylo špatný, i to dole. Super. A teďka asi se tady zbavím věcí, co tady mám. Co jsi to na to dala? To je ta lahvička. Na té česce? Jo, se podívej sem. Já jsem omlubem klikla na tu čestku tou lahví.
Už to vidím. Bohužel, no. No, já jdu zkusit množit. Běž zkusit množit. A třeba by se to mohlo už povíst rovnou na poprvé, což asi... Prosím, no. Prosím. Co to bude? Co to bude? Co to bude? No. Máme? Jo? Jo? Je tam, je tam, Jebě, je tam. Taky... Oh, glass chicken. Taky oh. Mám novou. Co, jak to vypadá, ukaž to. Božku, ono to nemá hlavu skoro. Šup, ukaž to kde? Tady. Ježiš. To vypadá hrozně. Ale okej, jdem si ji odkliknout. A můžem něco... A s goldovou ji můžu množit, no tak to pojď. Kde je goldová? Kde je goldová? Tady. Sakra, zase mám moc věcí. A dejme taky množit. Když tady ta creeperová. Vypadá to dost divně, že? Jo. A sendovou... Já tady sendovou nemám. Takže to dám. Máš za sebou? No teďka si mi sem dala. Víš? A? Ok. Aha. tak jo, jdem se ještě podívat na ty tvoje kravky. Promiň, že jsem ti zavřela. Před ksichtem. Jo. To je roste milý. Klejová, jo. Taková, cože? Klej? Jo. On bude dávat? Ano. A dobrý. Tak asi musíme prostě počkat, než nám vyrostou hezky, no. Musíme, bohužel, no. A pak ty lety zabijem. Ale až bude mít maso. Co? Tak ta kráva úplně. Ne. Jo. A co vem dobrem končit? Asi jo. Ok, lidi, doufám, že se vám to líbilo a zkusíme se rozmnožit do dalšího dílu. Cože, že se rozmnožíme do dalšího dílu? Ano. Takže se mějte krásně a čus. Čus.